Znojemský viadukt je významný mostní objekt, který převádí jednokolejnou trať Šatov-Znojmo přes údolí řeky Dyje, a to již od roku 1871, kdy byl původní historický most uveden do provozu. Sloužil spolehlivě až do roku 1992, kdy byla provedena částečná rekonstrukce, spočívající převážně ve výměně původní nosné konstrukce za mostní provizorium. V roce 2009 se most dočkal kompletní rekonstrukce v rámci stavby elektrizace traťového úseku Šatov-Znojmo. Stavba elektrizace je zajímavá, kromě jednoduchých rekonstrukčních prací na železničním svršku spodku, také významnou stavbou mostního objektu Znojemského viaduktu a samozřejmě také elektrizací jako takovou. Trakční vedení v tomto úseku je napájeno z rakouské strany. Samozřejmě rakouským systémem bylo potřeba poznat koncepci tohoto napájení, což se nám v tomto případě úspěšně podařilo. Specifika tohoto návrhu jsou, že se jedná o samozřejmě o výjimečný objekt, kde jsme tedy museli využít nejdostupnější možné nejnovější poznatky a technologie pro návrh, aby byla zajištěna požadovaná životnost a spolehlivost konstrukce, ale taky jsme museli navázat na architektonický a historický odkaz původního mostu, což tedy samozřejmě do určité míry bylo svazující, protože jsme potřebovali navrhnout moderní způsoby spojení konstrukce a detailů. Jedním z technicky nejnáročnějších problémů, který jsme zde museli vyřešit, bylo převedení bezstykové koleje přes Znojemský viadukt, protože konstrukce je dlouhá přes 220 metrů, vznikají zde dilatace od teploty a jiných vlivů. Po konzultacích s odborníky z vysokých škol a po provedení speciálních výpočtů jsme tedy udělali opatření na koncích mostu. Jednou z dominant tohoto mostu jsou nádherné kamenné pilíře, které teda naši předci opravdu dokázali postavit velmi dobře. My jsme navrhli speciální kamenné obklady na hlavicích těchto pilířů, tak aby to odpovídalo historickému konceptu.